kde se momentálně nachází pouze Matis společně s Kvercem. Kverc tady dal do smouku, hlava ještě ve fleši, společně s Crazym na Kvercovu práci. Matis je po smrti, ale Kverc připisuje double kill a bude tam i ta třetí hlava. Fiačka se tam stahuje a Dejs ale padá jako první přes smouk. To tady Matis, ten má dobrou pozici, přidá si druhý kill, může tam padnout i třetí, nakonec ne, tmeromickou damage pro KovaGG. A Kverc opět hlava, 100% headshot po 4 killech, smouku společně s Kvercem, kluci teď dobře tady drží to Ačko, Matis si připisuje první frag, Twixy padá. Kverc drží dobrou pozici, tady o něm někdo nevidí, co by to mohlo zdvojit, ale Kverc se znovu nemýlí, znovu headshot, úplně sám, Spargo si teď dojde pro bombu, pokud ho Crazy neochytí, to se mu ale daří a zbyt. Fuh, tady pozor, ještě na Kverce, Spargo čeká, dej su push, Ulip zabíjí Kverca, je to znovu čistka na Ačkovém sideu. Co s tím, co vymyslí Matis, ten si může připsat kill na Ulibovi a tak aj činí, připisuje si double kill, teď ještě pozor. No a dobrá hlava od Crazy, jo. KovaGG na short, tak tím překvapili celou sestavu, ale přichází rychlá rotace od Adejse. Crazy tady připisuje double kill, Adejs mu pomáhá, Spargo padá, Ejo se přidává a zbývá poslední. Tam Adejse, má už je jasný, že to bude Ačkovej side, skvělá práce od Kverce, ten si počíhal na Twixyho, zároveň, že na Ačkovej Spargo ještě zabíjí Kverce, Matise, ale já pozor na to, protože tady sice Kverc zabíjí Pekua, ale je to, až se přichází ze záda, ale tady se Kverc rozmyslel, točí zpátky, skvělý odchyt a skvělý timing pro. Dobrý flash, Ulip nevěděl, kde. Tady je to na pixely, tady je to na pixely, ale viděl stína. Skvělá práce od Crazyho, triple kill. Škoda toho jednoho prohraného kola. Je to tak, první kill tam padá, druhý, třetí nakonec ne, Crazy v jednavé trojce, tohle už bude velice komplikovaná situace a kamera. SA Advance a GoTV nám napovídá, že tomu tak nebude a tým Saskabrut prohrává 16-10. Nutno ale říct, že to bylo zřejmě proti mnohem lepšímu soupeři, KovaGG předvedli na té straně opravdu jazdu, protože takhle clean té stranu jsem dlouho neviděl. Tak jo, mějte se fajn a snad přijde zítra výhra. Čau, čau.